No a pak ještě ve středu tady máme jednu speciální akci, na kterou už jsme vás zvali, ale teď bychom vás chtěli pozvat znovu. Koná se v 18.30 a ještě tam máme 10 volných míst. Přesně tak. A ty čekají právě na vás. Takže a je to teda speciální meeting. No? Koho tam potkáme? Normálně přes soutěžní formulář. Napište, chci jít na ten event a prvních 10. Proč zrovna? Vy můžete připojit a máte to jasný. No a co to je za event? Kdo tam bude? Budou tam youtubeři, bude tam třeba Johnny Valda, Star With Me, Kerry Kirsten a mnoho dalších, takže určitě doražte. Bude to tady, takže můžete si sednout sem a říct je. Super. No, a nebo tady vyfotit třeba. 30, tady můžete dělat takhle. Yeah. Je to u nás v 18.30, takže rychle na očko.tv a my si tam hodíme ještě SMS-ku. Já vím, tak já chci. Ahoj, prosím, zahrajte Bena Kristova a já jdu na koncert teďkon. Se těším moc. Těžké váhy díky Tom, takže Tome, zvedej těžký váhy.